Ahoj, zdraví vás Základní škola Školní Chomutov. Právě jste se přes naše kamery dostali do statutárního města Chomutov na náměstí 1. máje. Jak už jste slyšeli, nacházíme se na náměstí 1. máje u sloupu Nejsvětější Trojice. Statutární město Chomutov leží v Ústeckém kraji. Máme tu spoustu památek a turistických atrakcí, například Kamencové jezero, sloup Nejsvětější Trojice, kostel svaté Kateřiny. Ke spoustě památkám se váží různé pověsti. Je to také dost sportovních klubů, například basketbalový klub VK Lechatice a Lechati, Piráti, to jsou naši hokejisté, a taneční kluby, například V2 DC FC a Stárnáci. Tak právě stojím před městskou věží. Naproti mě je postaven sloup Nejsvětější Trojice. Tamhle máme městskou radnici, kde sídlí pan primátor a schází se zastupitelstvo. Tady máme kostel svaté Kateřiny a za ním je městský dvorek, kde je zazděn bezhlavý mnich a pověst říká, že ten mnich vlastně chodil někdy cestou až k Ignáci, kam se budeme podívat. Právě jdeme okolo starých domů. A teď budeme pomalu tou cestou k Ignácovi. Tak tamhle vidíme galerii Track pro nájmu. Ale máme Pyrotour, cestovku. A vlastně náměstí 1. máje slouží jako parkoviště. Z tohoto pohledu můžeme vidět radnici, kde zasedá náš pan primátor, inženýr Jan Maroš. Vedle něj se nachází kostel svaté Kateřiny, který patří jeden z nejstarších v Evropě. Patří do raně novogotického stylu. A za radnicí se nachází městský dvorek, kde byl podle pověsti zazděn mnich. V městském dvoře bloudil temnem mnich, co nosil městu hoře a kráčel směrem vy. Bílém hávu hlavou v dlani kráčel v rozjímání Ignácovi a zospěl. Nad radniční branou zvedal paže varujíc, veliký či spatřen, lid se boje víc a víc, co nastane třetí den. Zvěst zkázy dělá, že třetí den město lehlo popelem. Kdo dokáže dnes říci, zda Felix Zlobkovic zazděn do zdí o nich byl sám bez hlavy mnich. Pověst říká, že když se bez hlavy mnich zjevil, tak většinou město vyhořelo. Ale a tady za mnou je
kostel svatého Ignáce. Tak. Takže nyní se nacházíme na severozápadní straně náměstí před kostelem svatého Ignáce, na který se zrovna díváme. Tady vedle nás je teda to zlatnictví a tamhle ty dřevěné dveře, které jsou zavřené pouze v neděli a v úterý, ty vedou do jezuitského řádu, kde se nyní dnes nachází SKKS, tedy Středisko kulturních a knihovnických služeb. Tak my nyní dáme záběr na dveře. Tady můžeme přečíst nápis Sankt Ignatius, což znamená svatý Ignác. Jednoho dne z rána přišla velká rána, rána morová. Tato rána morová zničila víc, jak půl Chomutova. V dobré víře, že bylina pomůže a zlou nemoc přemůže, lid upínal se k moci jiné. Lidé plačíce, ruce vzpínali, u Boha pomoc hledali, pak nestrácejíc naděje, že smrt a odpuštění dobře je. V roku 1421 po velkém požáru bylo město částečně vyvražděno a vypáleno husitně. A nyní se můžeme podívat na příběh našeho města. Byť husité v oslabení prapor síly pozdvihli, by lid Chomutovský na svou víru poslali. Lid se bránil, málo však, voj husitů ve své síle založil oheň. Jež tak čile zničil město, už tak zbídačilé. Že by přízrak ze zdi vystoupil a město krví vykoupil,